Tak dobré odpoledne. Já vás tady vítám na další Sisyfovské přednášce. Vidím, že jste dorazili v hojném počtu, to nás velmi těší. A dneska bych tady moc ráda přivítala Ludmilu Hamplovou s přednáškou hoaxy v medicíně a rovnou dávám slovo, abych nezdržovala. Jsem ráda, že mezi nás přišla. Díky. Děkuju. Dobré odpoledne, nebo možná podvečer. Tak. Já se vám začnu představovat a mezi tím, když budu mluvit o sobě, tak se vlastně dozvíte, co jsem zač. Takový jako menší výběr. Velmi jednoduše řečeno, jsem novinářka, která se vlastně řadu let věnuje psaní o medicíně, o zdravotnictví a s tím, že se snažím trošku dívat o kousek dál, než jenom na to, že někoho bolí kolena, je možná dobré, možná fajn cvičit, anebo že je hezké se mít rádi a budeme se psychicky cítit více v pohodě, ale to, čemu se věnuji hodně v zdravotnickém deníku, je něco, čemu my říkáme, že kopeme za evidence-based medicine, že jsme ti, kteří se snaží hájit vlastně medicínu postavenou na důkazech, ale to sebou také nese to, že se díváme na nejrůznější šarlatány, podvodníky a podobně. A když o těchto lidech píši, tak vlastně dostávám podobné vzkazy. To znamená, že pokud jste to netušili, tak samozřejmě doma mám schovaný kamion vakcín, velké množství finančních prostředků od farmaceutických firm a podobně. Ale myslím si, že je fér hned na úvod říct, že se snažím nebýt jenom člověk, který káže vodu a pije víno. Vlastně jedno z témat, kterému se hodně věnuji a budu se mu věnovat vlastně i ve své dnešní přednášce, je očkování, respektive jeho odmítání, to, proč lidé očkování odmítají. A tady na těchto fotografiích vidíte mimo jiné moji dceru, ta rozesmátá holčička s jednorožcem. Ta holčička je v tu chvíli po očkování proti záškrtu, černému kašli a tetanu. Tady k tomuhle se váže takový docela důležitý můj rodinný osobní příběh. Prababička tady téhle holčičky, když byla malá, asi 3 leta, tak onemocněla záškrtem. Bavíme se o 30. letech, malá vesnice, prakticky nedostupná zdravotní péče, velmi omezené možnosti, jak tomu dítěti pomoci. A v té době byla léčena z dnešního pohledu velmi drasticky. A to sice, že vzali petrolej a tím petrolejem tomu dítěti vytírali krk. Ono to mělo svůj racionální důvod, a to sice to, že při záškrtu dochází k tomu, že vznikají pablány a vlastně to dítě se v podstatě v konečné fázi nebo ten nemocný se udusí. A vymazat mu krk petrolejem znamenalo, že se zabrání aspoň částečně zvyku těch pablán a vlastně moje prababička tady té holčičky přežila. A to, že tady ta holka už je vlastně proti záškrtu očkovaná, znamená, že ona už tady tenhle zážitek mít nikdy nebude. Zaplať pánbu. Obrázek uprostřed je můj loňský odběr na protilátky proti spálničkám, což je teď vlastně a zvlášť v Praze velmi aktuální téma. A vlastně tady ta poslední fotografie je to každoroční přeočkování mě a mé dcery proti chřipce. Protože když se bavíme o očkování, tak velmi často se tam objevují osobní příběhy, takže si myslím, že je dobré jako občas ukázat i svůj vlastní osobní příběh a říct, že je to něco, za co jsem ochotná se postavit i já sama. Když vlastně budeme řešit to, jak lidé zpracovávají informace, jak o nich přemýšlí, tak se podívejme kousek zpátky. Rok 2005, což je relativně nedávno, rok 2013. Jsou to snímky z volby papežů. Tady vlastně v roce 2005 lidé stojí v Římě, čekají, jak to dopadne. A jak vidíte, vlastně nikdo z nich nemá v ruce mobilní telefon nebo tablet nebo něco podobného. Ale v roce 2013 už vlastně všichni mají nějakou tu hračku s obrazovkou a jsou připraveni vlastně tu informaci, že ten papež byl zvolen, papež František, vyslat do světa. A ti lidé, kteří tam stojí, už se vlastně sami stávají tvůrci nějakých informací, nějakého informačního sdělení a do určité míry suplují roli médií. Asi si vzpomenete, když se díváte na televizní noviny večer, tak tam velmi často běží takový spot, jako staňte se také reportérem, pošlete nám nějaké krátké video nebo nějakou informaci z toho, že se právě teď něco děje.
Což na jedné straně může být velmi užitečné a super, protože média se dostávají k informacím, které třeba nemohly hnedka mít, protože to trvá nějakou dobu, než třeba vyšlo reportéra na nějaké místo, kde dochází nějakému konfliktu nebo se něco stalo. Ale na té druhé to také znamená to, že ty informace jsou vpuštěny do světa nevždy ověřené. Nevždy kontrolované, nevždy sledované, protože když pracujete v médiích, tak to není jenom o tom, že nějaký novinář, který napíše článek nebo natočí reportáž, ale vždy je tam nad ním někdo jako editor, nebo editorka, šéfredaktor, šéfredaktorka, to znamená další lidé, kteří kontrolují, jestli ty informace, které on pouští ven, jsou alespoň fakticky správně. To neznamená, že se nemůže stát chyba, ale je tady nějaký systém kontroly, který by měl fungovat. No ale v roce 2019 máme ještě další problém, nejenom to, že vlastně kdokoliv ty informace vypouští, vytváří je a vlastně vytváří nějaké zpravodajské sdělení, ale také to, že jsme se vlastně dostali do doby, kdy žijeme s něčím, čemu se říká dezinformace, hoaxy, fake news. Když se podíváte na tenhle obrázek, můžeme se domluvit na tom, že tady je různé množství lidí? Souhlasíte s tím? Že ty fotografie zobrazují jiné množství lidí. Ty fotografie vlastně zobrazují inauguraci dvou amerických prezidentů. Tady, kde je těch lidí více, je to inaugurace Baracka Obamy, tam, kde jich je méně, je inaugurace Donalda Trumpa. A když vlastně americká média tady tyhle fotografie porovnávaly a vlastně objevily se i na sociálních sítích právě tady toto srovnání, tak vlastně řekla, podívejte se jako na tu inauguraci Donalda Trumpa, přišlo těch lidí méně. A administrativa Donalda Trumpa na to reagovala poměrně zajímavým způsobem. Říkají, ne, není to tak. Na obě inaugurace přišlo stejné množství lidí. Asi to dělali proto, že chtěli, aby Trump vypadal jako úspěšný politik, kterého mají lidé rádi. A když se do toho tak trošku jako více zamotali, tak poradkyně amerického prezidenta Kellyanne Conway vlastně to vysvětlovala, že mluvčí Bílého domu nelhal, ale poskytl alternativní fakta. Samozřejmě, že ten chlapík kecal, ale vlastně začal nabízet nějaké alternativní vysvětlení, nějaké, že by to vlastně mohlo být celé trochu jinak. A udělal to jako poměrně vysoký státní úředník. Neudělal to jako člověk, který nemá vůbec žádný vliv, který něco napíše na svůj sociální síť. No ale tady ta alternativní fakta vlastně znamenají jako spoustu věcí pro náš každodenní život. Asi kdokoliv z vás má svůj Facebook, tak se dřív nebo pozdal dostal do situace, kdy se pohádal o věcech, které si říkal, že musí být přece úplně jasné. Znamená, že když se podíváme tady hezký obrázek vypůjčený od našich slovenských kolegů, v 90. letech máte nějaká obrovská naděje, máme tady internet, jakoby dostane se velké množství informací, vědomosti do celého světa. Kdokoliv se bude moct podívat na nějaké univerzitní přednášky. Zlepší se vlastně naše zdravotnictví, zdravotní péče. Velmi reálně vlastně na začátku 90. let jsme předpokládali, že třeba spalničky budou onemocnění, které zmizí z povrchu země, že přestane existovat. Totéž jsme si mysleli o žloutence typu B. A tyhle předpoklady byly velmi reálné, to nebyly jenom nějaké jako fantasmagorie. No ale v roce 2019 jako najednou řešíme, že tady je poměrně jako ne úplně malá skupina lidí, která si myslí, že země je placata. A berou to jako naprosto vážné a mají pocit, že tady je nějaké celosvětové spiknutí, které ovládá všechny a vlastně ničí tady tu pravdu. Určitě jste mohli dřív nebo později narazit na nějakou představu, že očkování je něco, co zabíjí, co je vlastně nebezpečné, případně je to něco, co sterilizuje ženy, nebo nějaká další varianta, že to je něco, kdy nám vpichují pod kůži nějaké mikročipy. Kdo z vás má domácího mazlíčka, který má čip? Vzpomínáte si na ten okamžik, kdy vaše zvířátko bylo čipované? Vzpomínáte si, jak byla veliká ta jehla? A jak je veliká jehla, když veterinář očkuje vašeho psa nebo kočku proti vzteklině? Je tam docela zásadní rozdíl. Je to věc, kterou můžeme poměrně jednoduše vysvětlit, ale přesto tady máme poměrně dost lidí, kteří jsou přesvědčeni o tom, že to očkování je něco, co nás vlastně chce ovládnout, co nás chce zničit.
slovenská varianta, že tady vlastně nějací Slované byly ta nejvyspělejší, nejsilnější civilizace, která stavěla pyramidy. Jedna z obdob, že tady byly nějací obři, že je tady někdo, kdo cíleně chce zničit to náš slovanský význam. A můj oblíbený filmový hrdina, vlastně v podstatě kdokoliv může teď vstoupit do veřejného prostoru a může mít pocit, že je odborníkem na dané téma. To znamená, že pokud by, jak víte, James Bond byl velmi aktivní, pokud jde o kontakt s různými ženami, a vlastně na tom je vlastně řada těch jeho příběhů postavená, ale vlastně z téhle logiky už jsme mohli říct, že on je to vlastně gynekolog, je to ženský lékař, přepoznal mnoho žen. Nevím, jak vy, ale James Bond by rozhodně neměl být mým gynekologem. No ale jak je tady tohle celé možné? Jedno vlastně z vysvětlení, které mě napadá, si tady vypůjčuji od svého kamaráda Petra Nutila, člověka, který stojí za projektem Manipulátoři.cz a který se hodně věnuje dezinformacím vlastně v tom kontextu nějakého veřejného prostoru, politiky, mezinárodních vztahů. A on jakoby říká, že ve chvíli, kdy kdokoliv z nás začne vlastně hledat jakékoliv informace na internetu, tak to nedělá proto, že chce něco zjistit, ale mnohdy proto, že už si chce ověřit to, co ví, o čem je přesvědčený, čemu věří. To znamená, že když si kdokoliv z nás bude myslet, že Země je placatá, zadá tyhle informace do internetového vyhledávače, tak nejspíš mu vyjdou informace o tom, že ta Země fakt placatá je. Ještě o krok dál jdou vlastně sociální sítě, které vlastně podle určitých algoritmů sledují naše chování, sledují to, na co se díváme, co lajkujeme, s kým komunikujeme. A oni nás vlastně sami od sebe začnou navádět k tomu, že ten svět bude přesně takový, jaký my si vlastně myslíme, bez ohledu na realitu. A já vám klidně pošlu vlastně jeho knížku Media lži a příliš rychlý mozek, která se hodně věnuje právě dezinformacím. Prosím vrátit. Ale vlastně, když vlastně jako celé léta máme pocit, že něco nějak je, tak to tak vlastně musí být. Znamená, že když celé roky si myslíme, že očkování je špatně, tak jen tak ten názor nezměníme. No a když se budeme dívat na tom, kde budou lidé hledat informace o zdraví, tak ten první zdroj nevždy bude jejich ošetřující lékař, který má za sebou několik let studia medicíny, možná jednu nebo dvě atestace. Čímž nutně neříkám, že ten člověk bude dobrý lékař, ale má nějaké znalosti, které musely být nějakým způsobem ověřeny, ale udělá mnohdy to, že prostě si vygoogluje nějakou informaci. Velmi snadno se může stát, že si zadáte informace o tom, že vás bolí hlava, možná jste jenom unavení, přepracovaní, a zjistíte, že máte mozkový nádor. A nebo se dostanete k tomu, to je vlastně ten anglický obrázek, který sdílel dnes jeden můj kamarád lékař. Tohle je vlastně jakoby samoobsluha nemocnice. Vy se diagnostikujete a léčíte sami, prostě proto, že my nabízíme vysokorychlostní internet. No ale tady tenhle přístup k informacím o zdraví má velmi reálné důsledky. To znamená, že když se třeba budete rozhodovat o tom, jestli necháte očkovat své děti, což je otázka, která trápí vlastně mnoho rodičů, začnete hledat ty informace, tak vlastně se třeba dozvíte v některých z internetových diskuzí, že vlastně očkování z toho vašeho dítěte udělá zombí, chodící mrtvolu. Nebo budete člověk, který se právě dozvěděl, že má závažné onkologické onemocnění, zažíváte obrovský šok, vůbec nevíte, jak vlastně váš život bude vypadat, začnete hledat informace, narazíte na to, že vlastně v rukou lékařů zemře mnohem více lidí a že chemické léky neléčí, jenom potlačují příznaky, že vlastně nechápete toho, že jde vlastně o vaši duši. A nebo se dovíte, že vlastně když necháte se očkovat, tak oslabíte svoji přirozenou imunitu a je mnohem větší pravděpodobnost, že onemocníte. No ale tady tohle má velmi konkrétní důsledky v tom, že najednou zjistíme, že infekce, o kterých jsme si mysleli, že přestanou existovat, jsou zpátky. Osypky, slovensky spálničky.
že Slovensko, stejně jako Česká republika, najednou řeší spalničkovou epidemii. Jak je to možné? Tady třeba konkrétní čísla pro očkovanosti české populace, nebo dětské české populace proti spalničkám. To jsou informace o České vakcinologické společnosti. Zatímco v roce 2007 děti, které se narodily v roce 2004, takže tehdy tříleté děti, drtivá většina z nich byla proti spalničkám očkovaná. Vidíte, nějakých 97,7%. V roce 2017 tehdy tříleté děti byly očkované pouze 80% z nich. A kdybychom se pak podívali podrobněji na čísla třeba za Prahu, tak ta proočkovanost v tuhle chvíli se pohybuje někde u 70%. Abychom zařídili, že se spalničky nebudou šířit v populaci, potřebujeme proočkovanost minimálně 95%. To znamená, že už to není o tom, že očkování odmítne nějaký jeden člověk, o kterém si myslíme, že je pomatenec, takové to bájené označení biomatky, to nutně nemusí platit, ale už je to poměrně dost lidí a jejich rozhodnutí v tomhle počtu už má velmi nepříjemné důsledky. A ty velmi nepříjemné důsledky jsou tyhle. Data Světové zdravotnické organizace za Evropu. V roce 2016 v celém evropském regionu bylo 5000 případů spalniček, v roce 2017 už jich bylo téměř 620 tisíc a v loňském roce přes 82 tisíc. V tuhle chvíli předběžná čísla za letošní rok znamenají, že to číslo možná ještě poroste. Konkrétně třeba u České republiky v loňském roce celkem bylo něco přes 200 případů spalniček u nás. Za první tři měsíce roku 2019 tady máme více než 400 případů spalniček, takže čistě matematicky letos spalničkami v České republice onemocní minimálně 1000 lidí. Jenom taková drobnost, na zhruba 1000 nemocných spalničkami připadá jeden člověk, který na spalničky zemře. To znamená, že tady ta naše pomyslná ochrana očkování vlastně přestává fungovat. A pokud ještě před pár lety lidé, kteří odmítli očkování, to mohli udělat celkem bez nějakých větších důsledků, protože ty infekce se nešířily, nebyly tady, tak teď už ty infekce máme tady reálně zpátky. No ale očkování není jako jediná věc, jediný nesmysl, kterému lidé věří. Tady vlastně jedna z internetových diskuzí, je to server, který je hodně zaměřený na ženy, matky na rodičovské dovolené. A tady jedna z těch žen se ptá, jestli pomeranče, které jsou uvnitř strakaté, mají dužinu, která je oranžová a částečně červená, tady vlastně fotografie podobných pomerančů, neznamenají, že ty pomeranče šíří vir HIV. A ta paní se opravdu reálně ptá, jestli podobné pomeranče může koupit v obchodě a jestli vlastně může dát svým dětem. Opravdu se toho bojí. Myslím, že dobré vysvětlení poskytuje Carl Bernstein, jmenuji významný americký novinář, jeden vlastně z novinářů, který stál za kauzou Watergate. Říká, že vlastně myslím, že dnes příliš mnoho lidí nezajímá, co nejpřesnější verze pravdy. Ve skutečnosti lákají informace, které potvrdí to, čemu už stejně věří. On to dává do politického kontextu, říká, že hledají munici pro své politické postoje, které už zastávají. Další nedávný nesmysl. Možná jste někdy narazili na malé dítě, které mělo kolem krku korálky. Víme se o miminkách, možná kojencích, batoletech. A bylo to proto, že jeho rodiče věřili, že když to dítě bude mít ty korálky kolem krku, tak ho nebudou bolet zoubky. Pro většinu malých dětí je růst těch prvních zoubků poměrně bolestivá záležitost, kdy plakají, jsou podrážděné, jsou nepříjemné. A když jste rodič, který má malé dítě, které brečí a brečí ve 3 ráno a je to několikátá noc za sebou, tak jste ochotní udělat naprosto cokoliv, co zařídí, že to vaše dítě plakat nebude. Je to zkušenost, kterou mám osobně a věřte mi, že bych opravdu udělala cokoliv, kdybych se mohla vyspat v tu chvíli. No ale část rodičů udělá to, že vezme kus jantaru, kus malých korálků, navléknuté na níti, dá to na krk dítěti a mají pocit, že to je fajn, že to bude znamenat, že to děťátko ty zoubky bolet nebudou. No ale ono tak úplně fajn není, protože to děťátko se reálně může udusit.
Dokonce americký úřad Food and Drug Administration vlastně varoval před používání tady těch pomůcek a popsal případ 18-měsíčního batolete, které zemřelo právě proto, že se uškrtilo. Že se uškrtilo na té šňůrce s těmito korálky. Nicméně vývoj i na poli ezoteriky a šarlatánů jde dopředu. V tuhle chvíli mě moje kamarádka veterinářka upozorňovala na to, že už se setkala s klienty, kteří přinesli svého pejska nebo kočičku a ti měli obojek z jantarových korálků. A měli ho proto, protože jejich majitelé věřili, že když to zvířátko bude mít jantar na krku, tak na něj nepůjdou blechy a klíšťata. Jako nefunguje to. A ta zvířátka nebyla úplně šťastná, protože to kamení kolem krku jim vadilo. Ale jejich majitelé věřili, že to bude super. Kouzelná otázka. Víte, co tohle je? No. A k čemu je to dobré? Tady je Gwyneth Paltrow. Ano, tady je někdo velmi dobře informovaný. Co myslíte, že tohle může řešit? Je to kus šutru. Je to kus šutru, který u nás koupíte za nějakých třeba 500, 1000, 1500 korun, dejme tomu. Ale není to nic jiného než kámen. Nevibruje to, není to sexuální pomůcka. Za určitých podmínek, kdyby to znamenalo, že penis nevnikne do vagíny, by to asi antikoncepce být mohla, ale jsou to vaginální energetická vajíčka, což je kámen, který si žena vloží do pochvy a má způsobit, že přestane mít problémy s menstruací, přestane mít problémy s otěhotněním, přestane mít problémy s klimakteriem, pokud má nějaké emocionální trable, rozešla se s partnerem, nemůže najít nějaký vhodný protějšek, tak to je to něco, co to má řešit. A aby to dobře fungovalo, tak jeden vlastně z prodejců v České republice dokonce doporučuje, že tady ten kus kamene máte vzít a máte ho zanést v noci do lesa, do nějaké jako čisté studánky nebo potůčku a nechat ho tam ne proto, abyste ten kámen umyli, ale proto, že ho nabijete tou pozitivní energií. A pak ho máte vlastně vložit zpátky do těch intimních partií. Velmi jednoduše je to potenciálně zdroj infekce. Měrně nebezpečný. A nedělá to vlastně žádné tady z těch úžasných magických věcí, ale samozřejmě, pokud vám to někdo prodává s důvodním, že to je skvělé, tak jako někdo tomu může věřit a řekne si super, zkusím to. Zvlášť se třeba dozví od Gwyneth Paltrow, americké herečky, celebrity, která mimochodem na tady podobných blbostech vybudovala vlastně celé impérium, e-shop, velmi úspěšný, že to je skvělé, že to funguje a že díky tomu budete mladá, krásná, šťastná, sexuálně vyrovnaná. No ale občas se může stát, že nesmyslu uvěří i někdo, kdo by před nesmyslem měl varovat. Tady, když jsme měli energetická vajíčka z kamene, tak tohle jsou bylinná detoxikační tělízka, také do ženské vagíny. A dokonce se stalo, že Česká gynekologicko-porodnická společnost, to znamená, že odborná společnost lékařů, lékaře, gynekologů, gynekoložek, kteří v téhle zemi mají vlastně do určité míry garantovat kvalitu péče o ženské zdraví, byli schopni dát certifikaci, jakousi pečeť kvality, sušenému čínskému senu, zabalenému v kusy gázy, které si má žena zavést ideálně na 72 hodin do pochvy, a počkat, co se stane. Stane se tohle. Bude to tu ženu velmi bolet, je tam velmi reálné riziko jako vážné infekce, je tam i reálné riziko syndromu toxického šoku, nicméně část žen to udělá i s nadějí toho, že když vlastně z ní budou odcházet nějaké jako neúplně hezké věci, tak to znamená, že se čistí a takzvaně detoxikují. A když zůstaneme u ženského zdraví, doufám, že jste po večeři. A představa, že když žena sní placentu po porodu, tak bude vlastně spokojenější, bude lépe zvládat svou mateřskou roli. Má to jistý háček. První je, že
můžeme mít pocit, že jíst placentu je něco, co dělají zvířata. Zvířata to nedělají úplně proto, že mají pocit, že budou lepší matky, ale prostě proto, že placenta je živý materiál, který, když necháte třeba v létě venku, tak bude podléhat zkáze, což by znamenalo, že to zvíře, třeba králíky, vystupuje predátor. A to matka od králíků nechce od malých, tak prostě tu placentu sežere. My nic naštěstí takového dělat nemusíme, ale vlastně se prodávají i různé jakoby kapsle nebo dokonce služby, které mají zpracovat tu vaši placentu. Není nijak neobvyklé i v českých porodnicích, že se lékaři a lékařky setkávají s tím, že vlastně ženy žádají o to, aby si mohly vyzvednout tu placentu, že ji potřebují ještě dále. Můžete s ní vyrobit jakýsi koktejl, můžete s ní vařit, dokonce existují u kuchařky o tom, jak zpracovat placentu. Ale také existují služby, že vlastně tu vaši placentu vezmou, usuší, rozdrtí a namelou a namíchají do kapslí. Jenom není to úplně ideální nápad, nejenom proto, že to tak úplně jako nefunguje a nezařídí, že ta žena bude dobrá matka, ale protože to je potenciálně zdroj infekce. Právě třeba americký úřad FDA popsal případ malého dítěte, kojence několika měsíčního, kdy se u toho dítěte objevila velmi závažná streptokoková infekce. A vlastně zkoumali, jak je možné, že tohle dítě onemocnilo takhle a nebyli schopni přijít na zdroj té infekce. Až vlastně vyšlo najevo při nějakém bližším zkoumání, že matka tady toho dítěte vlastně vzala svoji placentu, nechala ji zpracovat, usušit, namlít do kapslí a jedla ty kapsle právě proto, že doufala, že se třeba vyhne poporodní depresi. Ale tím, že tady to opravdu jak byla tkáň zpracovaná a ne úplně kvalitně, tak vlastně naopak své dítě ohrozila poměrně závažně. To miminko pak tenkrát skončilo na jednotce intenzivní péče. Ale vrátíme se zpátky do Česka. Jedna třeba konkrétní dezinformace, která se objevila, je to vlastně rok 2016, na facebookovém profilu označeném Ještě lepší vibrace. To znamená, že my absolutně netušíme, kdo se za ním skrývá. Není tady žádné konkrétní jméno, může to být opravdu kdokoliv. A je to paní, která vlastně napsala, jako teďka v žádném případě nenechte očkovat své děti proti vakcínu MR, proti spalničkám, zarděnkám a příušnicím. Protože tady v Karviné je několik vlastně postižených dětí. Velmi rychle ta zpráva se začala šířit. Tady vidíte sdílení nějakých 1700, to znamená, že reálně se ta zpráva mohla dostat k několika tisícům, možná desítkám tisíc lidí. A skutečně se v té době stalo, že se pediatři setkávali s tím, že rodiče nechtěli pod vlivem tady téhle informace na Facebooku, u které vlastně vůbec netušíme, kdo je zdroj té zprávy, nechtěli ty děti nechat očkovat. Dokonce vlastně Státní ústav pro kontrolu léčiv musel tady tuhle informaci vyvracet, že kontroloval šarže a vlastně nedošlo k žádnému jako postižení, je to nějaká dezinformace, která se prostě objevila, vyběhla na sociálních sítích. Ale tady ještě vlastně mnohem závažnější věc. Je to případ dítěte, které zemřelo po očkování. Bylo to malé dítě, Batole, a na jedné facebookové skupině, kde se právě zhromažďuje velké množství matek na rodičovské dovolené, se objevila informace, že nikdy se nic špatného neviděla na očkování. Psala mi sousedka, že její sestřenice dala dnes 15-měsíční dcerku očkovat. Přišli domů, dala jí spinkat, našla jí později v postýlce už bezvládně ležet. Prý očkování její srdíčko nezvládlo. Tahle zpráva se objevuje ve 14.43 odpoledne. Kolem 5.-6. hodiny už na zpravodajském webu TNCZ, což je vlastně web televizních novin TV Nova, se objevuje zpráva o tom, že v České republice na Hodonínsku je malé dítě, které zemřelo po očkování. Ta zpráva se velmi rychle rozšíří, objevuje se vlastně další televizní vysílání, další celoplošná televize tuhle informaci přebírá a je tady zpráva, která děsí rodiče. Představte si, že vaše dítě má jít na očkování a vy se dozvíte, že tady někde pár kilometrů od vás je dítě, které po tom svém očkování zemřelo. Objevují se různé varianty a vysvětlení téhle informace, včetně toho, že když proběhne pitva toho dítěte, mimochodem pitva dítěte je vlastně ze zákona povinná, pokud zemře mimo zdravotnické zařízení, takže tady proběhla tak jako tak, tak budou určitě utajeny ty informace o tom, proč to dítě zemřelo. Reaguje spolek, který vlastně odmítá očkování, je to spolek, který se jmenuje spolek pacientů
následky po očkování, který vlastně přiživuje tuhle dezinformaci tím, že určitě nám vlastně farmaceutické firmy a lékaři ty informace zatají. Já tu informaci zkrátím. Pár týdnů na to policie České republiky zveřejňuje informaci, že matku tohoto dítěte obvinila z vraždy. Matka tohoto dítěte byla později odsouzena, opravdu za vraždu svého dítěte. Jenom pro dokreslení, byl to byl nějaký smutný příběh, protože se jednalo o ženu, která otěhotněla ještě 11 let a zřejmě nějaký jakoby sociální případ. Nicméně ta zpráva už tady byla na světě a už ovlivnila to, jak se ti lidé budou rozhodovat. Jak je možné, že tomu lidé věří? A možná proto, že většina z nás naštěstí tyhle obrázky zná jenom z historických knížek. Na druhé straně je tady řada z vás, kteří jste starší než já, a možná si něco podobného pamatujete ze svého dětství. A tady ten šílený přístroj, jsou takzvané železné plíce, je to něco, co se používalo tehdy, když člověk onemocněl obrnou, protože on postupně nebyl schopný dýchat. Byl to takový jakoby ten dýchací přístroj, který zajišťoval, že ten člověk může dýchat. A řada dětí i dospělých v těch železných plicích strávila dny, týdny, měsíce nebo dokonce i roky. Tady nahoře vidíte vlastně obrázek miminka, které je uložené do rakve. Je to zkušenost, kterou moji prarodiče měli poměrně běžně, že děti umíraly poměrně malé. Tady vidíte ty dětičky s takovými těmi konstrukcemi kolem nožiček, tak to jsou děti, které onemocněly obrnou. Opět zkušenost třeba 60 let zpátky, poměrně běžná i v České republice. Mimochodem dodnes v České republice je asi 10 000 lidí, kteří prodělali jako děti obrnu a nesou si své postižení celý život. Ale tohle jsou obrázky, které my naštěstí každodenně nevidíme. A já, když jsem chodila na základní školu, na střední školu, tak nikdo z mých spolužáků nezemřel na tuberkulózu. Moje matka nezemřela při porodu 6. 7. dítěte. Na druhé straně třeba pro moji babičku ty infekce, anebo to, že prostě ženy umírají při porodu, byla relativně běžná zkušenost. No a to, že tu zkušenost vlastně nemáme, tu osobní, znamená, že tápeme. Tady tohle je Tara Hills, Američanka, žena, která vidíte, že má spoustu dětí a určitě se o ně snaží starat nejlépe, jak umí. A tahle paní vlastně upřímně popsala svoji zkušenost. Ona se rozhodla, že část těch starších dětí ty ještě očkované byly, ale ti mladší že už je nenechá očkovat, protože jak hledala spoustu informací, tak vlastně narážela na informace, u kterých si nebyla úplně jistá, co znamenají, a vlastně pak si řekla, jako to očkování je z mého pohledu příliš nebezpečné pro mé děti. A jsem přesvědčena o tom, že ta paní to neudělala proto, že byla zlá, hloupá, nebo že by své děti neměla ráda. Naopak. Já si myslím, že ona byla přesvědčena o tom, že pro své děti dělá to nejlepší, co může. Nicméně stalo se to, že ty děti, včetně toho nejmladšího miminka, které očkované nebyly, onemocněly černým kašlem. Tady tahle paní zažila situaci, kdy se její miminko dusilo, kdy modralo, kdy nemohla dýchat, skončilo v nemocnici na jednotce intenzivní péče a nebylo jasné, jestli to miminko tady tuhle infekci zvládne. A naštěstí to dopadlo dobře, to dítě se z toho dostalo, uzdravilo se. A ona vlastně i pod vlivem tady téhle zkušenosti se rozhodla, že své děti nechá doočkovat a vlastně o tom začala psát, napsala blog, zveřejnila ten svůj příběh, ale dopadlo to tak, že řada odpůrců očkování vlastně obvinila z toho, že si všechno vymyslela. Ona čelila pak spoustě výhružek, útokům o tom, že vlastně své děti ubližuje, ničí je, nemá je dostatečně ráda a podobně. Na druhé straně další příběh rodičů, kteří odmítli očkování, a opět vlastně americký úřad pro kontrolu vlastně infekcí CDC zveřejnil případ dítěte, které onemocnělo tetanem. Tetanus je onemocnění, které se u nás už zaplať pánbů vlastně prakticky nevyskytuje. Byl to 6letý chlapec, který žil někde na venkově, na farmě, on spadl a rozsekl si čelo. Je to zranění, které určitě řada z nás jako děti měla. A jeho rodiče ho nevzali k lékaři, tu ránu mu ošetřili doma, včetně toho, že mu tu ránu dokonce zašili, a doufali, že to bude všechno v pohodě. Nicméně se stalo to, že tomu chlapci začalo být najednou velmi zlé, po pár dních už začal mít jakoby křeče, malátní a tak dále.
ten chlapec nakonec skončil v nemocnici, kde ho dokonce převážela helikoptéra. A vyšlo najevo, že ten chlapec onemocnil tetanem, že vlastně skrze tu ránu se vlastně u něj do něj dostala infekce. Ten kluk strávil mnoho týdnů na jednotce intenzivní péče, včetně toho, že tetanus jednak byl v případě znamenal, že jakoby trpěl jako silnými křečemi, že nemohl jíst, nemohl pít, protože prostě měl sevřené čelisti, měl velmi silné bolesti a také byl velmi silně reagoval na světlo a na hluk, takže vlastně musel být v místnosti, která je zatemněná a kde je izolovaný od hluku. Navzdory tady tomu všemu, co ten kluk prožil a tomu, že ta jeho léčba stála zhruba 800 tisíc dolarů, do téhle částky není započítaný ten transport vrtulníkem a nějaká další ještě péče, tak jeho rodiče rozhodli, že tenhle chlapec rozhodně očkovaný dál nebude. Nenechali ho mimochodem očkovat ani proti tetanu. A to, že tetanus proděláte a máte to štěstí, že ho přežijete, neznamená, že proti němu už budete imunní. No ale řada těch rodičů, včetně mě, ještě před pár lety, se dostávají do situace, kdy fakt hledají ty zprávy a přemýšlí nad tím, jestli ty děti nechat očkovat. A teďka se budou ptát ve svém okolí. Půjdou třeba do mateřského centra. Mimochodem, mateřská centra jsou místa, kde zcela běžně a pravidelně dělá přednášky Rosalio. Vlastně organizace, která mimochodem dostala bludný balvan od Českého klubu skeptiků Sisyfos, právě za šíření různých dezinformací o očkování, pořádá různé diskuze s rodiči. Tam přijdete, řeknete, že máte pochybnosti a budou tam lidé, kteří vás pochopí, kteří vám budou vyprávět své osobní zkušenosti a vám to všechno vlastně začne dávat smysl. Určitě tam budou rodiče, kteří vám řeknou, podívejte se, tady moje dítě je šťastné, zdravé, spokojené, není očkované. A je to určitě proto, že není očkované, protože tady od sousedky syn očkovaný je, má astma, alergie a je takový chudák nedůživý. No ale když přijdete k lékaři, budete chtít ty informace o očkování, tak můžete narazit na pediatra, pediatričku, který bude protivný, který na vás nebude mít dost času, který vám možná řekne, jako, no tak to jste si našli na internetu, tak jako naschledanou. Může být arrogantní. Může to být člověk, který vám odmítne odpovídat na vaše otázky. Řekne vám, že vlastně jako chcete svoje dítě zabít. Vy se vyděsíte a teď jako nevíte. A začnete prostě jako reálně pochybovat. Když se začnete hledat informace v médiích, tak do určité míry se můžete dostat do toho, že tady si vypůjčím citaci od svého manžela, místopředsedy klubu skeptiků Sisyfos, říká, že vlastně média do určité míry fungují podle logiky 5 minut Židi, 5 minut Hitler. Což znamená, že vezmete specialistku na určité téma ve zdravotnické medicíně a k němu vyberete někoho, kdo bude takzvaný alternativní protiklad. A ten alternativní specialista může být v podstatě člověk, kterého vezmete někde na ulici. Je to poměrně běžná strategie u různých časopisů určených pro ženy, kde narazíte na různé terapeutky. Terapeutka je obvykle takový ten univerzální označení pro kohokoliv. Má člověk, který nemusí mít nutně žádné vzdělání. Na druhé straně vlastně řada lidí může mít pocit, že ta média jsou relevantní zdroj informací a že tohle je fajn, když budu věřit tomu, co mi předkládají. No, ale asi je fér dodat, že ne vždy všichni moji kolegové pracují správně a do jejich práce samozřejmě promítají jejich osobní postoje. To znamená, že můžete narazit na článek, reportáž od někoho, kdo je přesvědčený o tom, že homeopatie je super a že určitě vyléčí spoustu zdravotních problémů, který máte a pod vlivem toho svého pohledu na svět vlastně ty články bude psát. Co to bude znamenat prakticky? Prakticky to bude znamenat třeba to, že tahle dáma svého času byla v podstatě hrdinou českých médií, je to lékařka Ludmila Eleková. Je to lékařka, která není vakcinolog, která není pediatr, není to specialista na infekční choroby. Přesto tímhle způsobem je v médiích a byla v médiích prezentována. To znamená, že tady tahle paní mohla mimochodem také držitelka bludného balvanu, mohla bez problému říkat, že vlastně vakcíny jsou to, co způsobuje alergie. Mohla bez problému říkat, že očkované děti jsou vlastně mnohem více nemocní než neočkovaní. Že očkované děti jsou ty, které mají více exému.
mají poruchy chování, včetně autismu, epilepsie. Poměrně oblíbené, že očkování může třeba za poruchu pozornosti. Dokonce tvrdí, že vlastně by stát vůbec měl přemýšlet nad tím, jestli má smysl očkovat. Že kdybychom neočkovali, tak ty autisty vůbec nebudeme mít. Zároveň je to paní, která nabízí specifickou službu, která se jmenuje detoxikace po očkování. Což v praxi znamená to, že vy za ní přijdete, strávíte s ní nějaký čas, platíte samozřejmě hotovosti a ona vám prodá několik homeopatických cukrových kuliček. A vlastně vám sdělí, že když tady tohle uděláte, tak vlastně to vaše dítě bude spokojenější, zdravější a to očkování zvládne. No ale není jediná. Další oblíbená hrdinka, doktorka Máslová, je to lékařka, která o sobě říká, že je psychogynekoložka. Mimochodem žádný takový medicínský obor neexistuje. Ale ona tvrdí, že ona dokonce vlastně se postavila do role jakéhosi hrdiny, hrdinky, bojovnice proti systému, říká, podívejte se, jsou tady zlé farmaceutické firmy, ona nutí všem ženám hormonální antikoncepci a říká, je to špatně, je to zlo. Zároveň tvrdila, že vlastně ty studie, které mapují dopady hormonální antikoncepce, tak jsou vlastně falšované, že když chcete, tak si vlastně ty studie napíšete tak jak vlastně se vám hodí. Opět je potřeba dodat, že tahle dáma sama má praxi, ve které nabízí kineziologii, ve které nabízí homeopatii a roky si různé další alternativní způsoby diagnostiky a léčení. Třetí hrdinka, která se z hrdinky velmi pozitivní stala hrdinkou velmi negativní, je to pedlékařka Jarmila Klímová. A asi si vybavujete v souvislosti s dokumentem, televizním dokumentem, který se jmenoval Centru Aktip. Také je to držitelka bludného balvanu. A je to paní, která v rozhovoru pro Merien, poměrně úspěšný, krásný ženský časopis na křídovém papíře, tvrdila, že vlastně, když budete jíst věci z mléka, tak vás to de facto zabije. Že na jogurtu byste měli mít stejný nápis a varování jako na krabičce cigaret. No, ale tak to je něco, na čím si můžeme pousmát a řekne si jako dobře. No ale tady tahle paní taky říkala, že doposavať se neobjevila studie, která by prokázala účinnost chemoterapie. A že vlastně chemoterapie ty onkologické pacienty nakonec zabije. Mimochodem je to paní, která měla postavenou živnost na tom, že v úzovkách alternativně léčila onkologické pacienty. Mimo jiné i tím, že jim vlastně sdělila, že bude dobré, když se srovnají jako sami se sebou, se svou psychikou a tak. No ale také třeba řekla, že kdybychom opravdu žili pouze podle biologických hodin, mohli bychom tady být 380 až 460 let. Je potřeba dodat, že vlastně u žádného z těchto výroků nikdo z mých kolegů nebo kolegyň novinářů, novinářek se té paní nezeptal na zdroj tady té informace, nebo na základě čeho to tvrdí. Ale ta informace vypustila do světa, už tady byly. No, ale podobné informace znamenají problém, protože tady jsem citovala studii, která byla publikovaná v žurnálu americké onkologické společnosti a oni popisovali to, jak se chovají onkologičtí pacienti, kteří se rozhodnou v průzovkách pro alternativní léčbu. Sama jsem naštěstí nebyla v situaci, kdybych si vyslechla natolik závažnou diagnózu, která by ohrožovala můj život, ale je mi naprosto jasné, že člověk, který je nemocný a který neví, jestli přežije, udělá proto, aby se uzdravil naprosto cokoliv. To je lidsky zcela pochopitelné. Ale na lidi v podobné situaci tady čeká poměrně velký houf nejrůznějších šarlatánů a vykuků, kteří jsou ochotní nabízet své služby. No, ale také, když se pro ně rozhodnou ti nemocní lidé, tak to velmi často vede k tomu, že ti lidé nakonec odmítnou onkologickou léčbu. A problém není to, že utratili několik tisíc, možná desítek tisíc korun za to, že si s nimi někdo hezky povídá, prodá jim nějaké bylinky, možná je namasíruje, stráví s nimi čas. Problém je v tom, že tady tenhle člověk jim také velmi často může říct, jako lékaři jsou vrazi v bílých pláštích. Lékař je někdo, kdo vám ublíží. Já si tady byl jakoby osobní postřeh, když jsem měla podobnou přednášku nedávno v Ústí nad Labem,
A skončila jsem, tak po skončení té přednášky za mnou přišla holka, která mohla být tak 16-17. A byla to mladá holka, na které bylo vidět, že má za sebou nějaké jako vážné zdravotní problémy. Měla velmi krátké vlasy, byla celá oteklá a chtěla si se mnou povídat. A vnám si, že mě zaskočila, protože jsem určitě mít poměrně plachý člověk, který nemá rád moc blízký kontakt. A ona začala mluvit o tom, že prožila nedávno rakovinu. Že má za sebou cyklus řady chemoterapií, ozařování a že v době, kdy jezdila do Prahy, do nemocnice a opravdu nevěděla, jestli bude žít další týden, dva týdny, pár měsíců, bojovala o svůj život, tak jí chodily informace o tom, že tu léčbu má ukončit. Že ta velmi náročná léčba spojená s řadou velmi nepříjemných vedlejších účinků je něco, co jí vlastně zabíjí. Že se na to má všechno vykašlat, že má zkusit tady tu novou čínskou kytku, že tady tenhle léčitel je super, že má za ním zajet. A vedle tady té holky stále jí maminka vlastně popisovala, že to samé jí říkali její kolegyně v práci. Že přece jako, jestli má rozum, tak tu holku nebude léčit prostě u těch vrahů, u těch doktorů. A obě mě říkali, jako, že v době, kdy se tady tohle dělo, tak opravdu měli pochybnosti, jestli dělají správně. Jestli se mají dál léčit, jestli mají spolupracovat s lékaři. A nebo jestli mají věřit tady těmhle informacím. A mohlo se stát, že podobným informacím by uvěřili natolik, že byly natolik nahledány, že by tu onkologickou léčbu ukončili. Ale znamenalo by to, že ta holka už by nežila. To znamená, že když vám, nebo když já sama se setkávám s tím, že mi někdo řekne, ale ta alternativa je přece neškodná, je to super, jako zkusím něco dalšího. A říkám, jako dobře. Kdokoliv z nás má právo se léčit, kdokoliv z nás má právo léčbu odmítnout, to je něco, co můžeme udělat všichni, kromě nějakých jako život ohrožujících stavů, kdy vlastně nejsme schopni o sobě rozhodovat, ale je potřeba tohle rozhodnutí dělat informovaně. To znamená, že když se dozvím, že mám rakovinu, že mě čeká léčba, která bude náročná, která bude znamenat nejmenším, že mi slezou vlasy, ale budu zvracet, nebudu schopná chodit do práce a tak dále, tak chci vědět, jaká je třeba úspěšnost té léčby. Co to pro mě znamená, jaká jsou rizika spojená s touhle léčbou, s touhle volbou, kterou já udělám. A to též bych měla udělat ve chvíli, kdy se rozhoduju, že se budu v úzovkách léčit alternativně. A tady je jeden zásadní rozdíl mezi medicínou a mezi tím, co se nazývá v úzovkách alternativní medicína. Medicína pro tyhle situace má data, má statistiky, má analýzy. Můžeme se bavit o tom, jestli ta data byla vždy získána zcela správně, jestli ty statistiky jsou přesné, jestli můžeme používat čísla získaná třeba z USA v České republice a tak dále, to všechno je v pořádku. Ale máme tady nějaké důkazy. A není to jenom nějaký osobní pocit mého lékaře, mé lékařky. A nebo je tady někdo, kdo řekne, já vás vyléčím, když se budete mít dost rádi. Jak jsem tady zmiňovala vlastně doktorku Klímovou, tak to je vlastně člověk, který opakovaně v médiích tvrdil, že když onemocníte rakovinou, tak je to proto, že vlastně jste se nepřijali, že se nemáte dost rádi, že jste nezvládli svůj život, že rakovina je něco, co vám říká, teď se zastavte, změňte to. A že vlastně tu rakovinu máte vzít jako jakousi pozitivní výzvu. Jak jsem říkala, v podobných případech je možná dobré vytáhnout nejenom statistiky, ale i osobní příběhy. Můj děda byl člověk, který byl fakt spokojený na světě, který 50 let strávil v manželství s jednou ženou, vychoval 3 děti, 10 vnoučat, dotkal se i pravnoučete. Zároveň to byl člověk hluboce věřící, který rád cestoval, dařilo se mu a myslím si, že to byl vlastně spokojený, šťastný chlap. Ale ten člověk onemocněl leukémií. Co ten chlap udělal blbě ve svém životě? On neudělal blbě vůbec nic. Později, pár let potom, co můj děda zemřel, jsem se dozvěděla, že vlastně velmi pravděpodobně on byl nositelem jenom nějaké fuzovka hloupé genetické vady, která znamenala, že zvyšovala riziko, že onemocní zřejmě konkrétním typem leukémie. A protože v té době třeba ještě nebyl k dispozici test, který by dokázal tady tuhle genetickou vadu vystopovat a nabídnout přesně mířenou léčbu, tak prostě můj děda zemřel. A to není něco, co by tady kdokoliv zvoral. Není to ničí špatná vůle, ničí chyba.
No ale asi je spravedlivé říct, že lidé věřili podobným nesmyslům vlastně vždycky. Že to není něco, co by přišlo s nástupem Facebooku, Instagramu a tak. Tady tenhle, když se podíváte podrobně na ten obrázek, tak vidíte, že s rukou a těl tady těch lidí vyrůstají zvířátka. Jsou to krávy. A je to jistá karikatura, která se objevila v Anglii, poté, co se vlastně objevilo první, poměrně primitivní, ale zaplať pánbů, očkování proti pravým neštovicím. A tady ta vakcína byla tehdy vyvinuta na základě poměrně jakoby náhodného objevu britského lékaře, který si všiml, že ženy, které se starají o krávy, které mají kravskou formu tady té závažné infekce, neonemocní. A vlastně přišel na to, že když vlastně lidi v úzovkách naočkuje tady tou kravskou formou pravých neštovic, takže by vlastně nemuseli dostat ty pravé neštovice, které zabíjely. Když on přišel tady s tímhle vlastně z dnešního pohledu naprosto fantastickým objevem, tak se tady objevila představa, že když se necháte očkovat, tak se změníte v krávu. A myslím si, že fakt jako byla tady určitě řada lidí, která věřila tomu, že ta injekce znamená, že se změní a už prostě odpoledne stráví na pastvě místo se svou rodinou. Trošku novější, začátek 20. století, vidíte tady matku vyděšenou v náručí, miminko, malé dítě, a děsí se toho, že když to dítě nechá očkovat, tak to bude jakože zlý, ošklivý had, který to dítě uškne. Opět trošku novější, možná se divíte, proč tady zabrušuju do historie, a má to souvislost s očkováním překvapivě. Představte si malé slovenské městečko Topolčany. Konec druhé světové války, do toho městečka, kde žijí lidé, kteří prožili to obrovské trauma války, řada z nich přišla o své blízké, přišla o svůj majetek, trápí se, jsou nešťastní, jsou rozervaní, se vrací část Židů, která přežila koncentrační tábory. A vrací se do městečka, kde zjišťují, že ta místa, kde oni žili, jejich třeba byty zabral někdo jiný. A ta atmosféra v tom městečku nebyla úplně dobrá. A stalo se tehdy to, že v klášterní škole probíhalo očkování. Tehdy bylo poměrně běžné, že se očkovalo ne u praktického lékaře dětského v ordinaci, ale že to očkování probíhalo hromadně ve školách. Myslím, že asi řada z vás to ještě zažila jako děti, že to bylo vlastně jakoby, nebylo to nic neobvyklého. A tehdy se v tom malém městečku rozšířila informace, že v té klášterní škole, kam chodí naše hodné bílé katolické děti, židovský lékař očkuje děti nakaženou vakcínou. Vlastně že ty děti chce otrávit. Tahle zpráva se rozšířila jako neuvěřitelný drb tím městem a stala se vlastně roznětkou k tomu, že už několik měsíců po konci druhé světové války tam došlo k pogromu na Židy. Mimochodem na stránkách manipulatoři.cz pak najdete vlastně celý tenhle příběh se všemi těmi vlastně historickými podrobnostmi. No ale když už se podíváme do současnosti, tak ta představa, že to očkování je něco nebezpečného, je něco, co ovlivňuje jako veřejný prostor, protože tady současný americký prezident Donald Trump vlastně prohlásil, že vezmete zdravé dítě, jdete s ním k lékaři, tam do něj narvou strašně moc injekcí, to dítě se necítí dobře a lub ho, je z něho autista. Tenhle člověk vede vlastně jednu z nejsilnějších a nejmocnějších zemí světa. A je to mimo jiné člověk, kterému má blízko další pán, Andrew Wakefield. Ne úplně pozitivní hrdina současnosti, protože to je pán, který vlastně v roce 1997 přišel s myšlenkou, že tady bude nějaká souvislost mezi očkováním a autismem. Ten člověk to tvrdil na základě toho, že se zabýval pouhými 12 dětmi. Později vyšlo najevo, že ta data o nich sfalšoval, že dokonce prováděl spoustu testů a vyšetření, která byla úplně zbytečná, že byl dokonce ve střetu zájmu, jednoduše řečeno byl to podvodník. Ale tady tenhle pán je v podstatě jedna z příčin toho, proč jsme v loňském roce měli více než těch 82 tisíc případů spalniček v Evropě. No ale když budete přemýšlet nad tím, co může vlastně za to, že tady máme těch autistů více, tak samozřejmě, že se prodávají biopotraviny. Jinými slovy, v podstatě můžete najít libovolné věci, které se vám bude zdát, že spolu souvisí a můžete je dát do souvislosti, ale to neznamená, že tam ta skutečnost, ta faktická souvislost je.
Mimochodem u autismu je to věc, která je jedna z nejlépe zdokumentovaných v současné moderní medicíně a souvislosti mezi autismem a očkováním. Bavíme se v tuhle chvíli o datech na několika milionech dětí z celého světa. Ale to neznamená, že to vyřeší problém vás jako rodiče. Vám jako rodiči úplně nepomůže, že tady jsou nějaké velké studie, když vlastně přemýšlíte na svým dítětem a máte tady třeba vaši sestřenici, která měla dítě, ze kterého se autista stal. A můžete přemýšlet, jak je to možné a vaše sestřenice vám bude tvrdit, že do okamžiku, než to dítě bylo očkované, tak bylo v vozovkách naprosto normální. Mimochodem, není nějak neobvyklá, už je to dokonce i zdokumentováno daty, že rodiče, kteří mají sami autistické děti, jsou to velmi často rodiče, kteří velmi hlasitě očkování odmítají. Prostě proto, že mají nějakou zkušenost, která je velmi negativní a zásadně ovlivnila jejich život. Dokonce to vede k tomu, že vlastně velmi často odmítnou nechat očkovat své další mladší děti. No ale když začneme to očkování odmítat, tak vlastně obrázky, které jsou v tuhle chvíli jenom v lékařských učebnicích, zjistíme, že začneme vídat znovu. A můžete si vybrat, jestli chcete žloutenku typu B, záškrt, tetanus, černý kašel, spálničky, příušnice, zarděnky, meningokoka. Mimochodem, tady to dítě, co vypadá, že je popálené, tak má v úzovkách jenom banální plané neštovice, pneumokoky, infekci způsobenou bacilem hemophilus influenza, anebo retaviry. Jak vlastně s tím se nějakým způsobem srovnat? Jedna z věcí je, že můžete třeba i hledat informace, které jsou kvalitnější a relevantnější. Tady to je velmi zajímavá facebooková aktivita skupiny slovenských lékařů, lékařek, nevědomí tomu o škodlivosti očkování. Jsou to lidé, kteří vlastně reagují velmi pružně na nejrůznější dezinformace, které se objevují v souvislosti s očkováním a uvádí na pravou míru. To znamená, že když narazíte na informaci typu, že na spalničky umřou jenom děti, které nejsou zdravé a oslabené, tak jsou schopni dohledat vlastně o tom, jak to vypadá, nebo jaká je reálná četnost úmrtí a dalších vážných komplikací na spalničky. Tady už vlastně odbornější, ale zajímavější skupina, která je vlastně určená primárně lékařům a lékařkám vakcinologie, kde se vlastně sdílí spoustu dalších informací i třeba ze zahraničí. A nebo oblíbené stránky We Love GMOs and Vaccines, kde do určité míry parodická, skeptická stránka, která sbírá různé nesmysly a opět je jakoby dovysvětluje, ať už se to týká geneticky modifikovaných organismů, anebo právě očkování. Nicméně tady to je heslo, že vlastně pokrok v medicíně a zemědělství je něco, co zachránilo mnohem více životů, než která jsme ztratili ve všech válkách během historie. Myslím, že jako docela výmluvné. A moje oblíbená karikatura s ošklivou příšerkou. A my jsme se dostali do situace, kdy infekce, které jsme měli pod kontrolou, a je důležité říct, že mít pod kontrolou není to té, že ty infekce zmizely a přestaly existovat, tak trochu znovu pouštíme z té ohrádky ven. Že vlastně pokud jsme měli to štěstí, že se nám roky dařilo držet poměrně vysokou proočkovanost, tak to už neplatí. Zažíváme návrat infekčních chorob a teď jenom o tom, které další se vrátí, jestli to budou jenom spalničky, anebo to bude nejenom jako černý kašel, ale budou to i mnohem jako závažnější, třeba zmiňovaný záškrt. Ale jak vlastně v tu chvíli na to reagovat? Tady si vlastně vypůjčím citaci jednoho amerického pediatra a on říká, že rodičům, kteří odmítají očkování, není úplně jako dobré říct, jako jste hloupí, jste idioti, nemáte rádi svoje děti. Čistě velmi jednoduše to povede k tomu, že těhle lidé se zatvrdí a vlastně přestanou spolupracovat. Což není úplně to, čeho chcete dosáhnout v zájmu nějakého veřejného zdraví. A on říká, jako není to vaše chyba, byli jste mylně informováni, byli jste obelháni. A to jediné, co jste chtěli, bylo ochránit vaše děti, které tak milujete. Ve skutečnosti se příliš nelišíme, pediatři v celé zemi zasvětili své životy tomu, aby vaše děti chránili.
Ano, velmi často to, že se setkáte ve zdravotnictví s někým, kdo je laskavý, kdo je chápavý a vysvětluje vám to, co se děje lidsky, může znamenat to, že se rozhodnete velmi dobře s ohledem pro své zdraví. Může to být jenom to, že když se třeba zeptáte svého lékaře, jestli se máte nechat očkovat proti chřipce, on řekne, hele, já jsem to udělal, protože nechci nakazit své pacienty, tak to možná pro vás bude mít mnohem větší váhu, než jenom to, že vám přednese nějaké výsledky studií. Protože to je někdo konkrétní, koho znáte a kdo je schopen se za to sám osobně postavit. Užitečný obrázek pro řadu internetových diskuzí. Co jste udělali špatného, jako ano, sdílel jsem na Facebooku něco bez ověření faktu a pomohl jsem tak propagaci kraviny vedoucí k debilizaci lidstva. Je vlastně končí moje přednáška, tady ten letem světem, nejrůznějším šarlatánstvím a tomu, na co všechno můžete narazit, ale myslím si, že mým úkolem není jenom o tom, jenom to, že vám tady ukážu nějaké obrázky a budu vám něco vykládat, ale myslím si, že bych vám třeba i mohla pomoci v tom, jak se v tom všem zmatku orientovat, jak vlastně hledat ty informace a jak s nimi pracovat. Takže dávám vlastně vám prostor, budu ráda, když se mě budete ptát. Budu ráda, když mi sdělíte i něco jiného, než jenom, co jste viděli na začátku mé prezentace, protože setkávat se s podobnými vzkazy není vždycky úplně jednoduché. Mimochodem, nedávno jsem psala článek, který se týkal toho, jaká jsou rizika spojená s domácími porody. Byla to poměrně velká izraelská studie a tehdy jsem se dozvěděla to, že tenhle článek, stejně jako vlastně řadu článků, které věnují očkování a odmítání očkování, píšu proto, že jsem teď cituji vykuchaná. Přesněji proto, že se moje dcera narodila císařským řezem. Abych to ještě dokreslila, tady tahle slova padla od právničky, která zastupuje ženy, které se třeba domáhají nějakých práv ve vztahu k domácím porodům, nebo třeba odmítají očkování. Takže budu rád, když mi sdělíte něco pozitivnějšího než něco takového, ale jako klidně se ptejte. Můžu? Já mám tady pro vás, jak jste mluvila o Rozáliu, tak tady jsou dva příběhy, konkrétně lidi. Jedno končí smrtí dítěte, druhé končí autismem. A já se vás chci zeptat, jestli to jsou hoaxy a jestli pro vás je přijatelné, že preventivní péče má nějakou pravděpodobnost takto vážných důsledků pro zdravé dítě, původně zdravé dítě. Mimochodem jsou tam otázky, které buď můžete přečíst nebo ignorovat. A k tomu, co jste prezentovala, bych měl otázku, jak tam bylo. Jenom můžeme, jestli bych vám odpověděla na tohle a pak bych vám odpověděla dál, dobře. Protože se přiznám, že je třeba pro mě velmi těžké si zapamatovat všechna sdělení dohromady. Já jsem ráda, že tohle říkáte ze dvou důvodů. První je ten, že je nutné říci, že jakýkoliv lékařský zákrok sebou nese rizika. To je preventivní péče, připomínám. Ne, mluvím se o lékařském zákroku. To je preventivní péče, to je rozdíl. Vy zasahujete do lidského těla nějakým způsobem, když podáváte vakcínu. Pokud se léčím. Toto je preventivní péče. Stejně tak, když se žena bude rozhodovat pro hormonální antikoncepci, tak to nevždy dělá, protože chce v fozovkách léčit. Ale prostě, ne, prosím, nechte mě odpovědět. Ale nějakým způsobem se rozhoduje. A to její rozhodování je o tom, že zvažuje nějaká rizika. A naopak nějaká přínosy. Očkování má vedlejší účinky. Ty vedlejší účinky můžou být v krajním případě i velmi závažné. A je obrovskou chybou českého státu, že není schopen zřídit něco, jakoby fond, který by řešil tady tyhle případy a odškodňoval je. Je to věc, která se... Prosím. Odpovídáte nekorektně a já nemůžu reagovat. Žena, která rozhoduje o antikoncepci, není pod tlakem státu, že to musí udělat. Je to její volba. To druhé, co jste říkala... Necháte mě odpovědět, prosím. Je to nekorektní. To neposlouchejte, jasně.
Já jsem mluvila o tom, že jakýkoliv zásah jsou, má nějaké přínosy a má nějaká rizika. Což platí u očkování. To, co by jakémukoliv očkování mělo předcházet, je to, že s vámi ten lékař mluví, že provede nějaké základní vyšetření toho dítěte, jestli je v pořádku, jestli není nějakým způsobem závažně nemocné. Můžeme se vědět o tom, jestli má smysl očkovat při nachlazení nebo ne, ale je dobré, když ten lékař vám řekne, co se vlastně asi může dít. To třeba znamená, že když já teď třeba pojedu na dovolenou do země, kde se vyskytují nějaké infekce, které u nás nejsou, a rozhodnu se nechat se očkovat, tak mi lékař řekne, že to znamená, že nemám několik dní jít cvičit, bude mě bolet rameno, můžu být unavená a může se dokonce stát, že třeba nebudu schopná jít do práce. Což jsou věci, které s největší pravděpodobností nastanou a jsou zdánlivě banální. Stejně tak váš lékař má udělat to, že vás má nechat půl hodiny po očkování počkat v čekárně, protože vlastně nejčastější ve smyslu jakoby pravděpodobnosti z těch závažných účinků může nastat anafylaktický šok, velmi závažná alergická reakce, která dochází velmi rychle. No. To je nějaká základní věc, kterou vy můžete udělat. Ale to, co si myslím, že asi potřeba a je nutné vlastně rozlišovat to, jestli se bavíme o jednotlivých příbězích, byť jsou velmi závažné a velmi silné a plné velmi náročných emocí, anebo jestli pro tady tyhle jednotlivé příběhy máme vlastně i nějaké potvrzení z hlediska dat. Protože když třeba srovnáte riziko úmrtí na spalničky, tak se objevuje u jednoho z tisíce případů nemocných na spalničky. Když to též uděláte u očkování proti spalničkám, tak to riziko je zhruba 1 na 1 000 000 nebo 10 milionů. Znamená, že tady je mnohonásobný rozdíl. To neznamená, že se to nemůže stát. Ale je fér, když to budete hodnotit jako stát, který rozodpovídá za nějaké veřejné zdraví v zuzovkách nás všech, abyste toto rozhodnutí nečinili jenom na základě nějakých pocitů, byť jsou velmi silné, ale abyste to dělali i na základě nějakých vědeckých dat. No. V případě autismu je to otázka, která opravdu je velmi podrobně diskutovaná, velmi podrobně probádaná, ale to neznamená, že vám to pomůže v tu chvíli, kdy zjistíte, že vaše dítě se vyvíjí nějakým způsobem odlišně. No. A může se stát, a lidsky to naprosto chápu, že jste rodič, který vidí, že s vaším dítětem se děje něco špatně a vy potřebujete vědět proč. A může se stát, že to očkování vlastně se vám může být pro vás viníkem. A může, už to samo o sobě může být úlevné. Velmi pravděpodobně, když začnete hledat tyhle informace, tak se setkáte s rodiči, kteří budou mít podobnou zkušenost. A ta vaše osobní zkušenost se potvrdí. Už můžu reagovat? Určitě. Podle jednoho pořadu v DVTV paní Drtinová řekla, že se tady rodí jedno ze 75 dětí jako autistické. Já se vás chci zeptat. Kdy můžete diagnostikovat autismus? Mm-hmm. Jako narozené dítě můžete diagnostikovat autismus? A v kterém věku, jestli to je po očkování nebo před očkováním, kdy můžete ten autismus diagnostikovat? Abych byla korektní, já ani paní Drtinová nejsme neurology. To znamená, že nějakým způsobem nějakým způsobem interpretujeme informace, kterým jsme se dostali. V tuhle chvíli vlastně vědecké poznání, které se týká autismu, končí u toho, že z největší pravděpodobností autismus je něco, co se vyvine ještě a vznikne ještě předtím, než to dítě přijde na svět. Je to jedna z mnoha neurovývojových poruch, stejně jako třeba porucha pozornosti nebo specifické poruchy učení. Je to něco, co se prostě stane ještě předtím, než dítě přijde na svět. Nicméně, když pak zpětně počítáte, jak často se tyhle poruchy vyskytují, tak dojdete k nějakému číslu 1,75, 1 ze 100. To v tuhle chvíli asi není to podstatné. A vlastně první nějaké známky toho, že s tím dětem je něco v nepořádku, a vlastně i to jsou i doba, kdy čeští pediatři vlastně na základě odborného doporučení mají sledovat to, jestli to dítě není autistu nebo nemůže, může tady být nějaké podezření na poruchy autistického spektra, je vlastně období, které časově souvisí s podáváním očkování proti spalničkám a zarděnkám a příušnicím. Znamená, že je poměrně lehké ty věci dát do souvislostí. No.
Nicméně ta samotná diagnóza, že to dítě je autista nebo není, většinou se stanovuje nejdříve v nějakých 3-4 letech. A na druhé straně jsou tady děti nebo dospělí, u kterých tady tahle diagnóza, pokud zároveň byla nějakým způsobem mírnější, ne tak závažná, byla stanovena třeba až v 10 letech nebo dokonce v dospělosti. A ještě jedna důležitá věc. Autismus, stejně jako další třeba skoro vlastně třeba poruchy pozornosti, jsou téma, kterému najednou věnujeme mnohem více pozornosti. Mimo jiné i proto, že jsme nějakým způsobem trošku lépe schopni s tím pracovat, nabídnout těm lidem ne vždy samozřejmě ideální, ale aspoň nějakou pomoc. A proto můžeme mít trošku i pocit, že tyhle problémy jsou častější. Že to je něco, s čím se třeba naši předkové nesetkávali. Reaguji asi citací jedné kolegyně z psycholožky, která se jmenuje právě problematice autistického spektra, říká, hele, a proč nejsou autisté v Albánii? Oni ne, že tam nejsou, ale oni jenom nejsou diagnostikováni. Na, že čím budeme mít kvalitnější péči a čím budeme asi věnovat větší pozornost nějakému zdravotnímu problému, včetně autismu, tak tím pravděpodobně vlastně tady těch dětí zachytíme, nebo dospělých zachytíme více. Já bych byla ráda, kdyby mohli diskutovat taky jiný lidi, už se tady hlásí minimálně dva další lidé, abyste to nebyli rovnit. Jo, dobře a poslední. Prosím vás, paní Eleková tam řekla jeden dotaz, který by mě taky zajímal, a jak se k tomu stavíte. Proč český stát neudělá jasnou studii zdraví očkovaných a neočkovaných dětí vedle sebe, aby bylo jasné, která skupina je zdravější? Jiné proto, že provést podobnou studii by bylo neetické. Znamenalo by to, že jistou skupinu dětí vědomě vystavíte riziku infekčních chorob. Není to úplně etická záležitost. Na druhé, ještě samozřejmě můžeme řešit, jestli je dobře nebo špatně, že Česká republika vlastně vyžaduje povinné očkování chorob. Nicméně vlastně s ohledem na to, jak se třeba spalničky vrátily do Evropy, povinné očkování proti ní má Francie, ještě vlastně proti nějakým řadě dalších infekčních chorob v nějaké podobě zavedla Itálie, která je zrušila, pak se vlastně k tomu opět nějakým způsobem vraceli. V tuhle chvíli se velmi intenzivně řeší zavedení povinnosti očkování proti spalničkám v Německu. A třeba Austrálie šáhla ještě vlastně k mnohem tvrdšímu opatření, kdy řekla, dobře, nenecháte své děti očkovat, ale v tu chvíli my jako stát zařídíme, že vlastně nebudete mít nárok na přídavky na děti a nebudete mít nárok na domové úlevy, které jsou spojené vlastně s tím, že máte děti. Oni to nazvali no jab, no pay a tady tohle opatření mělo velmi jasný důsledek, a to sice, že se jim začalo zvedat pro očkovanost, protože jste rodičům šáhli na něco, co velmi konkrétně cítili, a to byly peníze. Já předám tam a tam. Jen tak mimochodem, data některé existují například z Ameriky, kde se těch studií na těch očkovaných a neočkovaných dětí dělalo několik, protože mají dostatečně velký stát, aby to mohli srovnat, a ku podivu, ani nemoc ku podivu, jsou nemocnější ty neočkovaný. A proč to neděláme ve svých podmínkách? Protože je tady málo neočkovaných dětí, naštěstí. Dobrý den, já jsem rok 46 a zažil jsem takzvaný totalitní zdravotnictví. Ty obrně v 55. roce jsem byl očkován sirupem na cukru proti obrně a pochopitelně, že naše generace nezažila obrnu. K tomu bych chtěl říct asi to, že to tzv. Socialistický zdravotnictví bylo na vysoké úrovni na svou dobu a celý svět nám ho taky svým způsobem nezáviděl, ale uznával. Po roce 89 se z celé vědy tady stal biznis. Nikomu se nedá věřit ani v politice, ani ve zdravotnictví. A chci to teda říct, že v podstatě to je dáno liberálně demokratickým systémem, kdy každý má právo na názor a nikdo za nic neodpovídá. Když se na to podíváte, tak třeba u nás bavila se o spalničkách, tak zhruba 10% zdravotníků je očkováno a jsou to zdravotníci na úrovni zdravotnictví. Nedávno byl problém se spalničkama a byly testy na protilátky, myslíte? Na protilátky
a bylo zjištěno, že spousta zdravotníků v tom oddělení muselo být doočkována, protože jsou vlastně neimunní. Jo? Mm-hmm. Takže my se tady, promiňte mi, ale ta přednáška to zavádí takovým až debilitním úrovní. Jo? Normální člověk, který je odpovědný a stát by měl dávat všem rodičům v podstatě sankce, jak třeba jste říkal o té Austrálii, ty lidi, kteří jsou proti očkování svých dětí, tak v podstatě jsou škůdci a měli by být chápáni jako lidé, kteří způsobují všeobecné ohrožení. A neexistuje nějaká demokracie v této věci, když očkování známo už v podstatě 150 let, ať to byl Pasteur, Sestekton a podobně, že se dneska o tom dělají nějaké diskuze, co je dobré a co je špatné. Jo. Prostě to jako budeme hlasovat o tom, jestli 1+1 jsou 2 nebo 3. V demokratické společnosti je možno, a už tam spějeme, že můžeme i opravdu objektivně hlasovat. A to je v podstatě dekadence této společnosti za 30 let, kam se až dostala. Řekněme si to na rovinu, že o tom to je. A že věda už tu není vědecká, není objektivní, ale v podstatě biznesem pár jedinců, lobbystů, ať je to z řad doktorů nebo šarlatánů, všichni jsou na tom, kdo víc dá a kdo víc získá podporovatelů. To asi tak všechno, abych to takhle viděl. Jo. Jestli můžu reagovat na jednu velmi důležitou poznámku, kterou vy jste říkal, a to sice protilátky proti spalničkám u zdravotníků. V České republice, na rozdíl třeba od USA nebo jiných zemí, není očkování proti spalničkám pro zdravotníky povinné, respektive je povinné jenom na infekčních odděleních, na oddělení, myslím, dermatovenerologie, a tím to vlastně de facto skončilo. Nicméně se stalo to, že ministerstvo zdravotnictví nedávno před vlastně vydalo jakoby jakýsi metodický pokyn, příkaz pro fakultní nemocnice nebo nemocnice, které zřizuje stát, že vlastně jejich lékaři, kteří se třeba pracují na urgentních příjmech nebo setkávají se vlastně s velkým množstvím pacientů, kteří přichází z ulice, by měli být buď vyšetřeni na to, jestli jsou dostatečně chráněni proti spalničkám, nebo měli být očkováni. Zároveň v té době vlastně ministerstvo zdravotnictví doporučilo svým krajům, které zřizují další nemocnice, aby vlastně něco podobného zavedli i v dalších nemocnicích. Nicméně třeba zmiňované hnutí Rosalio na svých webových stránkách v podstatě zveřejnilo návod pro lékaře, co mají dělat, když se k tomu očkování a tady tomu vyšetření chtějí vyhnout. A bohužel tady tohle je na osobní zodpovědnosti každého zdravotníka, zdravotnice. To znamená, že tady můžete mít lidi, kteří jsou zodpovědní vůči sobě i svým pacientům a nechají se očkovat, nechají si zjistit, jestli ty protilátky mají, a jsou takoví, kteří to prostě neudělají. No. Ale třeba některé vlastně z lékařských fakult v České republice sáhly po opatření, kde vlastně vyžadují po svých studentech, studentkách, že proti spalničkám jsou chráněni. Jiné proto, aby tihle lidé a tihle studenti a studentky nebyli rizikem pro pacienty, se kterými se setkávají. No. A fakt jedno. Já jsem tady požádal paní, a chci říct tohle, vy jste mi v podstatě potvrdila to, co jsem říkal na začátku. My se tady bavíme na laické úrovni o tom, zda očkování ano či ne. A potvrdila jste mi to, že bohužel zdravotníci, kterým by to mělo být nejvlastnější, jsou v podstatě na tom ocase, to je těch 10%. Mám lékaře, praktického lékaře, s kterým jsem o tom diskutoval. A ten mi to potvrdil. Jo, takže začněme u těch zdravotníků, kteří to musí mít 100%, ne dobrovolnost, protože a pak nevyčítejme nějakým, já nevím, nějakým rodičům, kteří se poblázně do nějakých ideologií. U těch to nezačíná, začíná to u zdravotníků. Děkuju. Já bych jenom řekla jednu větu. Já strašně nerada nějak omezuju diskuzi, ale otázka je poměrně krátký útvar s otazníkem na konci. A ne, že bych vás chtěla jako utínat, ale je tady poměrně hodně lidí, kteří by se možná taky mohli chtít zeptat, tak abychom to trošičku jako umožnili i těm ostatním. Děkuju. Dobrý den, já bych vám v první řadě chtěl moc poděkovat za přednášku a za vaši práci, co děláte, moc si to vážím. Já se zabývám výživou a tam máme taky spoustu mýtů a hoaxů.
takže vás trochu chápu. A nicméně ten dotaz, já jsem teď v poslední době četl recentní analýzu, která se právě zabývala lidmi, onkologicky nemocnými pacienty, kteří právě sáhnou po té alternativní terapii, a tahle analýza zjistila, že většina těch, co sáhne po té alternativní terapii, tak má vysokoškolské vzdělání a jsou z vyšší socioekonomické vrstvy. Jak si to vlastně vysvětlujete? Asi možná to bude ta samá analýza, na kterou jsem se obracela já, odkazovala. To, že se někdo rozhodne v fuzovkách alternativně, nutně neznamená, že to je hlupák. Jo, to je asi potřeba jako říct. Velmi často jsou to právě lidé, kteří mají vyšší socioekonomický status, to znamená, že mají dostatek peněz a dostatek, řeknu velmi ošklivě, času na to se tady tímhle zabývá. Prostě proto mimo jiné i, že když jste člověk, který má málo peněz, řeší to, jestli vůbec vyjde s výplatou a jak zvládne prostě další měsíc, tak nemáte už úplně tolik moc prostoru na to řešit různé tady tyhle aktivity, prostě protože jste rádi, že vyřešíte svoje vlastní přežití. Nejsem si jistá, jestli jakoby odpovím nějakým způsobem správně, nebo tady tohle spíš jako můj osobní pohled na věc, ale myslím si, že tím jsme se dostali do stavu, kdy v podstatě každý z nás má jakési právo, nárok na názor, který má být respektován a chápán, bez ohledu na to, jestli pro své tvrzení mám nějaké relevantní důkazy. Znamená, že vlastně kdokoliv se může stát jakousi hlásnou troubou libovolných informací. Vlastně jsem třeba zmiňovala Itálii, která zavedla povinné očkování, pak ho v podstatě zrušila, pak ho v nějakém způsobu začíná znova obnovovat. A vlastně jeden italský profesor, který komentoval tady tuhle situaci, říkal, že vlastně Itálie zažila něco jakoby krizi autorit, že vlastně lidé mají obrovský problém věřit ať už politikům, kteří jsou skorumpovaní a je tam vlastně spoustu různých kauz, anebo věřit lékařům. A tady tahle nedůvěra mimo jiné vlastně vede k tomu, že jako neví, co mají dělat a pro co se mají rozhodnout. A myslím si, že to též platí i vlastně u lidí, kteří odmítají očkování, kdy na jedné straně můžete mít lidi, kteří budou mít problém s pravopisným projevem, a na té druhé můžete mít lidi, kteří mají opravdu jako třeba i několik vysokoškolských titulů. Problém je ten, když vlastně začnete ty informace, se kterými pracujete, vykládat nesprávně. Možná je i dobré se podívat na to, jestli ty informace, se kterými setkávám, nejsou nějakým způsobem zkreslené i třeba tím, že velmi často jsou to weby, které třeba odkazují na prodej různých potravinových doplňků. Myslím si, že když jste vlastně zmiňoval, že zabýváte výživou, tak velmi často, když narazíte na internetu na nějaký článek, který vám slibuje nějaké zaručené zhubnutí, zlepšení vaší postavy za 3 týdny a stane se zázrak, tak je to samé, ten samý web vám v zápětí prodá nějaký zázračný potravinový doplněk. Jo, nebo vám vlastně slíbí nějakou detoxikaci nebo něco podobného, protože přece to bude jako super. Jo. Protože tam je velmi často nějaký jako ekonomický zájem. A nebo vlastně to, co se třeba ukázalo u minulých prezidentských voleb v USA, že tady ta nějaká potřeba té polarizace a rozdělení společnosti, ať už se to týká třeba tématu očkování, které je velmi emotivní, prostě protože se týká malých dětí a všichni chceme pro své děti to nejlepší, tak se vlastně může stát i nějakým nástrojem, jak tu společnost ještě více rozdělit, ještě více roztříštit. Mimochodem, není nijak neobvyklé, že vlastně různé v uvozovkách alternativní zdroje informací typu Sputnik, Aeronet a podobně, které vám budou tvrdit, že existuje něco jako řízená migrace uprchlíků do Evropy, že jsou tady nějaký jako nový světový řád, ilumináti, vyberte si v podstatě, co chcete, tak ty samé weby vám třeba budou nabízet, že nejlepší způsob, jak vylečit rakovinu, je, že sníte kořen pampeliši, která vám roste před domem. A opět taková poměrně jako jednoduchá poučka, když na tom webu narazíte na věci, které nedávají úplně jako smysl a jsou zavádějící a neodkazují se třeba na žádné zdroje a není možné ty informace nějakým způsobem ověřit, tak je asi docela pravděpodobné, že budou lhát i v řadě těch jako dalších článcích a příspěvcích. Já mám jenom jednu faktickou poznámku, možná do diskuze. V případě těch vysokoškoláků, kteří se uchylují k alternativním způsobům, metodám a tak dále, se jedná o další krizi, kromě krize autorit a tak dále, se jedná o krizi vysokoškolského vzdělání. Vím, o čem hovořím, jsem vysokoškolský pedagog,
studenti po prvního ročníku nejsou schopni počítat s procenty. Nicméně tito studenti se dostanou až ke státnicím a pak jsou nositeli vysokoškolského titulu. Co chcete od takto vysokoškolsky vzdělaných lidí za kritické myšlení? To je otázka. Na druhé straně schopnost kriticky myšlet a pracovat s informacemi není jenom něco, co bude vázané na titul. Jak jsem tady třeba zmiňovala tu knížku Petra Nutila, tak vlastně jedna z těch aktivit, které on se podílí, je vlastně nějaká snaha o výuku jakéhosi kritického myšlení nebo nějakého nástroje, jak vlastně pracovat s informacemi, které se k nám dostávají z médií, i třeba pro malé děti. Napadá mě dezinformace, se kterou před pár lety přišla moje dcera ze školy, a to s tím, že se chystá velká bonbonová apokalypsa. Že fakt jako zmizí všechny bonbony ze světa. Vedlo to k tomu, že tehdy, nevím, sedmiletá, šestiletá holka začala schraňovat bonbony. A jako křeček prostě sisel, teďka hledala, aby měla a tak. A tvrdila, že přijde ta velká bonbonová apokalypsa, protože to říkala Emička. A Emičce to říkala prostě další holčička a vznikla tam nějaká davová panika. A. Ale uvažování tady těch malých holek o velké bonbonové apokalypse se nějak nelišilo od uvažování třeba lidí v Topolčanech, kteří uvěřili tomu, že někdo chce otrávit jejich děti. A. Je to nějaká naše přirozenost a to, že ve chvíli, kdy nějaká zpráva nese velmi silné emoce, tak na ně máme potřebu reagovat, máme třeba velmi často klikneme na to tlačítko sdílet, protože nás to naštvalo nebo nás to vyděsilo. Ale uděláme to mnohdy ještě předtím, než si tu informaci ověříme a dohledáme, jestli ta informace je pravdivá. A protože to, že nad tím budeme přemýšlet, už je něco, co nás stojí poměrně dost námahy. A vlastně nikdo z nás, včetně mě, není chráněn před lidově řečeno zblbnutím. Že každý z nás máme nějakou svoji slepou skvrnu, kdy můžete mít člověka, který je schopný velmi dobře analyzovat a odhalovat dezinformace, které se třeba týkají Ruska, nebo migrace, vyberte si nějaké téma, ale bude už jakoby výrazně slabší, když se bude jednat o medicínu. A naopak, můžete mít někoho, kdo bude velmi racionální, pokud se jedná třeba o medicínu nebo o lidskou výživu, a pak vlastně podlehne nějakému nesmyslu, který se bude týkat politiky. To je něco, co vlastně za pár dní tady máme volby do Evropského parlamentu, takže určitě narážíte na spoustu různých jako nesmyslů o tom, co se nám děje a co vlastně všechno nám jako se zkazilo vlivem třeba Evropské unie, nebo se to dělalo po prezidentských volbách, nebo během prezidentských volbách, během té kampaně. A myslím, že tady funguje pomyslně jediné očkování a to je trénink. To je vlastně schopnost s těmi informacemi pracovat. To třeba znamená to, že když narazím na zprávu o tom, že je tady nějaká zázračná kytka, která léčí rakovinu, tak třeba si tu zprávu zadám do Google, možná si ji zkusím vyhledat i v jiném jazyce než češtině a možná si zkusím proklikat na nějakou původní studii, na kterou se ta zpráva odkazuje a třeba zjistím, že to není o tom, že za 5 let tady bude nějaký úžasný lék na rakovinu, ale je to třeba o tom, že nějaký americký, australský tým provedl studii na myších, a myš není člověk, který pracoval s nějakým výtažkem té rostliny a jestli vůbec někdy se tady ten výtažek stane lékem pro člověka, tak to třeba bude za 10, 20 let a možná nikdy. Dobrý den, Dana Brůzlová. Já jsem vám chtěla taky v první řadě poděkovat za práci, kterou děláte a že se tímhle tématem zabýváte, i když myslím, že vám to asi musí přinášet možná víc starostí než radostí. A chtěla jsem se zeptat na dvě věci, ale vy jste obě asi částečně už v mezičase zodpověděla. Ta první byla, jestli jste se zabývala tím, vlastně kdo a proč má zájem na tom tyhle dezinformace ohledně očkování konkrétně šířit. Já sama si tím lámu hlavu docela dlouho a přesně teda nevím, proč to kdo dělá. A ta druhá otázka byla, jestli máte nějaký návod, co s tím. Vy jste teď řekla, že tak asi většina z nás, co jsme tady, tak my asi víme, že si ty informace máme ověřovat a dohledávat.
ale co s tím jako v obecné perspektivě, nebo co byste třeba poradila dětskému lékaři, se kterým chodí rodiče s dětmi, nemusí být třeba a priori úplně proti očkování, ale tápou a setkali se s něčím takovým, tak mu to řeknou, jsou plní obav, tak co těm lékařům poradit, no? Když začnu od konce vlastně u těch lékařů, tak poměrně dobrý nástroj je třeba shodou okolností ta facebooková skupina vakcinologie, která se je vlastně určená pro lékaře, lékařky a je tam poměrně dost pediatrů, pediatriček, kdy i třeba spolu řeší nějaká témata z praxe. Je to nějaký nástroj, kde se vlastně můžete propojit i s lidmi třeba z České vakcinologické společnosti. Další věc je, která je, myslím si, že obrovský dluh na straně českého státu, protože český stát až vlastně letos s mnoha potížemi a velkými porodními bolestmi začal nějakým způsobem se věnovat tomu, začal vysvětlovat informace o očkování a začal nějakým způsobem garantovat jejich kvalitu na webových stránkách. Jo. To, co je samozřejmě špatně, že roky třeba tady tohle suplovali jednotliví lékaři sami o sobě, o nějaké své osobní iniciativy, anebo třeba udělala Asociace inovativního farmaceutického průmyslu, což samozřejmě není úplně jako ideální stav, protože za tu odbornou prací potom stojí v podstatě farmaceutické firmy, které sice interpretují data, která byla získaná jinak, ale samozřejmě to nezbuzuje úplně důvěru. Což si myslím, že je jakoby špatně, že když už se chceme jako stát, aby třeba děti byly očkované, protože jsme se nějakým způsobem dohodli, že to má pro ně smysl, tak bychom měli být schopni poskytnout kvalitní informace, proč to děláme. A webové stránky, které shrnují ty informace, jsou to nejmenší, co český stát může udělat. A ne, že vlastně dětské lékaře, lékařky vlastně ponechá svému osudu a dělejte, co umíte a vysvětlujte, jak můžete. Protože i čistě prakticky, jako vlastně mnohdy na to detailnější vysvětlování v té ordinaci prostě není čas. A není tam prostor, protože tam je plná čekárna dalších rodičů s dětmi, kteří prostě chtějí být taky odbaveni a chtějí prostě dělat něco jiného, než strávit celý den v čekárně. Když jste vlastně mluvila o tom, jakoby, jak se s tím sám srovnat, jako fakt hledat informace a snažit se je ověřovat a možná být tak trošku jako nedůvěřivý a možná se i podívat na tím, jestli ty informace by třeba sděluje lékař, lékařka, kteří se danému tématu zabývají, když to bude kardiolog a bude se vyjadřovat k onemocněním srdce, tak je to naprosto v pořádku, protože to je jeho obor. Na druhé straně, když se třeba plastický chirurg bude vyjadřovat pitnému režimu, tak už to asi úplně v pořádku být nemusí, protože to není něco, čím on se zabývá a co jeho práce, protože ta medicína se stala vlastně natolik specializovanou, že mnohdy lékař jedné specializace už úplně nerozumí specializaci další, protože to prostě není v jeho silách tomu porozumět. A možná, že když se dostanete do situace, kdy jste pacient a rozhodujete se o svém vlastním zdraví, tak je dobré si najít lékaře, kterému důvěřujete. A to nutně nemusí být ten nejlepší docent, profesor, docentka, profesorka. Může to být prostě jenom někdo, s kým jste schopni se dobře bavit. V ideálním případě by to měl být třeba váš praktický lékař, samozřejmě ne vždycky se to daří. Když se třeba dozvíte nějakou závažnější diagnózu, tak je dobré se podívat, jestli neexistuje nějaká pacientská organizace, pacientské sdružení, které se zabývá tady tímhle tématem. Třeba velmi dobře je to zpracované u onkologických onemocnění, ale není to jako jediná oblast. To znamená, že třeba ženy, které se dozvídají, že mají nádor prsu, tak už vlastně se mohou napojit na ženy se stejnou zkušeností a mohou si dohledat informace, které jsou prověřeny a které kontrolují vlastně experti, expertky na tohle téma. A asi je v tu chvíli jakoby pravděpodobnější a lepší uvěřit někomu, kdo celý svůj život strávil tím, že léčí ženy s rakovinou prsu, než jenom někdo, kdo má pocit, že si s vámi hezky popovídá a prodá vám za několik tisíc jakoby nějakou v uvozovkách léčbu, nějak neověřenou. A ono ještě není nějak neobvyklé, že vlastně člověk, který vám nabízí různé zázračné terapeutické služby, je také ten, který vám diagnostikuje nějaký problém, který ve skutečnosti třeba vůbec nemáte. A může dávat do nějakých jako falešných vysvětlení a souvislostí. A může dojít k tomu, že teď cituji vlastně jedno z vlastně předsedy myslím, medicínské sekce Českého klubu skeptiků Sisyfos Michala Křupku, on říká, že to často léčí takzvaně jenom syndrom prázdné peněženky. Protože všichni, kdo jsme tady, jsme někdy unavení, jsme někdy přepracovaní, máme všeho plné zuby, bolí nás hlava, bolí nás záda. A
upřímně řečeno, přiznat si, že to je prostě proto, že kašlu na svůj životosprávu, že nejím správně, že nepřemýšlím nad tím, co jím, že se nedostatečně hýbu, že jsem příliš ve stresu a neodpočívám, není úplně snadné a je asi mnohem snazší jako přijmout, že to je proto, že prostě se mi děje něco špatného, zlého a můžete ten problém jako nazvat libovolně. No. A už jenom to, že se třeba s vámi někdo promluví laskavě, bude se vám věnovat, bude na vás hodný i za to cenu, že prostě mu zaplatíte několik tisíc korun, vám přinese úlevu. No. Průšvih je, když vy se na to spolehnete, když už jde o něco jako velmi závažného. Když jde třeba o zdraví vaše nebo vašich dětí. Děkuju. Mě by ještě zajímalo trochu víc o tom, jestli máte představu, jak by se dal řešit vlastně nějaký jako boj s dezinformacemi na úrovni populace, spíš než na úrovni mých osobních rozhodnutí, tak jestli si dovedete představit nějakou strategii třeba, kterou by mohl používat stát a dosud nepoužívá. A konkrétně, jestli si myslíte, že může být adekvátní i použít nějaký apel na emoce, který se zdá, že používají právě zastánci alternativní medicíny třeba. Myslím si, že je třeba fajn to, co dělá Finsko ve svém vzdělávacím systému, protože Finsko má za souseda Rusko. Vnímá Rusko jako nějakou reálnou hrozbu, která tady je. A řeší i dezinformace ze strany Ruska, ruské komunity to samé třeba řeší Estonsko. A tyhle dva severské státy umí něco, co my jsme třeba ještě neudělali a co si myslím, že je naše chyba. Začíná učit děti ve školách, jak vlastně s těmi dezinformacemi pracovat, jak je poznat. A to třeba i znamená to, že si pozvou na besedu novináře, novinářku, mluví s nimi o tom, jak vlastně se zprávy zpracovávají, jak média fungují, jak se třeba vybírají zprávy, jak se ty zprávy ověřují. A myslím si, že to je něco, co je hodně užitečné, protože když to vlastně učíte od dětství, tak je to dovednost, která se vám bude velmi hodit. Stejně jako jsme třeba do českého školství zavedli aspoň trošku nějaké programy finanční gramotnosti, protože jsme třeba zjistili, že máme tady velké množství lidí, kteří jsou v exekucích a mají velké vážné finanční problémy. A začít učit děti je docela jako fajn. No. Myslím, že tady existuje jakoby řada velmi užitečných iniciativ, ať už je to třeba ten projekt Manipulátoři.cz, který se tomu věnuje, vychází knížky o dezinformacích, tady třeba tady zmiňovaná, Média lži a příliš rychlý mozek, které aspoň trošku jakoby nabourávají ten nějaký pocit našeho klidu a bezpečí. Třeba velmi zajímavá iniciativa je nezisková organizace Elpida, která se věnuje seniorům. Protože se ukázalo, že právě seniori jsou z hlediska dezinformací, a nejenom dezinformací, které se týkají zdraví, ale i třeba politiky, velmi zranitelní. A oni vlastně rozjeli jednak cyklus nějakých přednášek a vlastně se věnují těm starým lidem, jak mají s těmi informacemi pracovat. Že ne všechno, co jim přijde e-mailem, je nutně pravda, i když jim to pošle třeba jejich dobrý kamarád nebo kamarádka. No, tak to je něco, co si myslím, že je jako fajn a jsem hrozně ráda za to, že to nějakým způsobem běží. Myslím si, že se i stalo to, že dezinformace, hoaxy, fake news se staly nějakým tématem, kterým se zabývají česká média. Že už to není jenom něco jakoby okrajového, ale že už to řeší jako více lidí, fungují nějaké jako přednášky. Samozřejmě bude fajn, když se stát nějakým způsobem zapojí ještě více, ale tak jako víme to, že všichni bychom po státu chtěli strašně moc věcí, ale to, než to jako reálně se stane, tak to trvá hodně dlouho. Přiznám si, že jsem se zamyslela, zapomněla jsem, na co jste se ptal to druhé. Jestli je adekvátní používat apel na emoce? Jasně. Asi každá reklama, která obsahuje emoce, je mnohem silnější. Když vidíme šťastnou rodinu kolem vypraného prádla, tak asi spíš máme sklon si ten prací prášek koupit. Bez ohledu na to, jestli pere nebo nepere dobře. Myslím si, že by bylo dobré a užitečné vlastně s těmi emocemi a s těmi lidskými příběhy pracovat prostě proto, že jsme ztratili tu konkrétní osobní zkušenost. Ztratili jsme tu konkrétní osobní zkušenost s tím, že infekční choroby jsou třeba reálná hrozba, která se nás týká. Že to není jenom něco, co se děje někde daleko v Africe, v nějakém pralese, ale že to je něco, co se prostě může stát ve vedlejším domě nebo ve třídě, kam chodí moje dítě.
ale to neznamená, že bychom se měli s těmi emocemi spokojit a že by nám to mělo stačit. Vždycky je důležité tady tyhle postoje a pocity dokreslit a doplnit a rámovat nějakými relevantními daty a statistikami. To znamená, v případě spalníček napadá mě příběh Rolanda Dahla, britského spisovatele. Nevím, znáte knížky, kouzelné dětské knížky Fantastický pan Lišák, Karlík a továrna na čokoládu, obr dobr. A tady tenhle pán zažil to, že jeho dcera na začátku 60. let, malá holčička, 10letá, zemřela na spalničky. A vlastně v 80. letech se začal objevovat nějaký odpor vůči očkování a on tomu nerozuměl, protože zažil to, že kvůli téhle v úzovkách banální infekci, o které se můžete dnes dozvědět, že se vlastně na ní neubírá a nemusí se nic stát, přišel o své milované dítě. A on tehdy napsal dopis, ve kterém vlastně vysvětloval ten svůj osobní příběh a říkal jako, já nechci, abyste vlastně zažili něco podobného jako já, že jsem přišel o dítě, které se miloval. No. A myslím si, že není špatně tyhle emoce použít, ale je špatně použít jenom je. A myslím si, že ještě asi potřeba, aby každý z lékařů, lékařek, zdravotníků, zdravotnici tomhle trošku sáhl do vlastního svědomí a dokázal vlastně i říct, jak on sám to má, jestli on sám se chová ke svým pacientům, pacientkám zodpovědně. No. Asi velmi jednoduše, když budete pacient, který má problémy se srdcem, má cukrovku a přijdete za lékařem, který sám bude obézní a uvidíte ho, jak kouří cigarety před ordinací nebo někde na venku na chodbě, tak to asi nebude úplně lékaře, kterému byste měli důvěru. Jo, protože se vám říká, jako hele, vlastně, jako no to je. Jo. Tady ten doktor mi říká, že mám přestat kouřit a vlastně sám kouří jako 40 denně. Jo. Pomalu čas, takže poprosím poslední dotaz, pokud se chce někdo na něco zeptat. Děkuji. Chtěl bych taky poděkovat za přednášku. A jenom když se tak zamyslím nad tím názvem té dnešní přednášky, tak mám takovou myšlenku, takovou paralelu. Představme si, že člověk přijde na zdravotní středisko a nechá se oočkovat. Pak vyjde ven, spadne mu na hlavu cihla, a on zemře. A teď si položím otázku. Zemřel ten člověk po očkování? Odpovím si ano, ano, zemřel po očkování, předtím byl očkovaný. Zeptám se, zemřel následkem očkování? Odpovím si ano, zemřel následkem očkování, protože kdyby nebyl šel na to očkování, tak se mohl vyskytovat někde úplně jinde, a ta cihla by mu prostě na hlavu nespadla. A teď si řeknu, může nějaká studie končit závěrem, že teda člověk zemře po očkování? Zase si odpovím, ano, po očkování může člověk zemřít. No, to je jenom tak na odlehčení, ale teď k té otázce, kterou bych měl k vám. Říkám si, že vlastně člověk nikdy nemůže projít vlastně stejnou cestou dvakrát za sebou. Představuju si prostě, že dejme tomu, já jako osoba se nechám očkovat a dejme tomu třeba po 5-10 letech se zjistí, jestli mi to prospělo nebo uškodilo. Vrátím se na začátek, nenechám se očkovat, já jako jedinec, projdu zase těch 5-10 let a porovnám, jestli teda jsem na tom líp zdravotně nebo hůř a tak dál. Dá se vůbec nějaká studie udělat tak, i když chápu, berou se statistické vzorky, že jo, ale zase třeba tam padl takový názor dobrovolně, že se člověk může přihlásit k tomu testu a těm věcem. Vyberou se zrovna ty statistické vzorky tak, aby určovaly skutečně teda ten průběh a bylo to srovnatelné? To je moje otázka. Děkuju. No, chceš ke studiím ty ještě říct, jako ty jsi vědecký pracovník v praxi, jakým způsobem vybíráte subjekty? Samozřejmě nemůžeme to udělat tak, abychom si vyzkoušeli jednoho člověka zároveň, ale uděláme většinou ty studie tak, abychom měli dva velice srovnatelné vzorky populace. Jeden, který vlastně nějakým způsobem nepodstoupil nějaký zákrok a druhý srovnatelný vzorek, kde se budou vyskytovat osoby, které jsou podobně nemocné, podobně staré, podobně budou mít rozvržené poměr pohlaví třeba a srovnáme potom, jestli po 5 letech jsou na tom tyhle dvě skupiny
podobně. Tohle je třeba jeden z těch problémů, proč se u nás velice těžko dají dělat studie na malých dětech, které byly a nebyly očkovány. Ono jako děti, které u nás nebyly očkovány, jsou do velké míry ty, které nemohly být očkovány, protože už mají nějaké zdravotní potíže a právě kvůli nim se to očkování nekoná. A pak je tady velice malá skupina těch, kteří nebyli očkovaní záměrně, protože jejich rodiče nechtěli. Problém je, že tohle zase bývá docela specifická jako skupina dětí. A abychom našli vlastně podobné děti ve skupině těch očkovaných a mohli to dobře srovnat a měli data třeba za posledních 5 až 10 let, to ve skutečnosti v současnosti nemáme. Můžeme mít nějaký 3 roky, nebo jak dlouho dochází k tomu, že jako klesá ta proočkovanost, tam už bychom asi něco našli, ale není to tak jednoduchý. A samozřejmě druhá věc je, že rodiče dětí, které nejsou očkované z toho ne ze zdravotního důvodu, ale kvůli rozhodnutí rodičů, tak většinou ty rodiče neočkují, protože nemají důvěru v to zdravotnictví. A představa, že ty svoje děti potom nechají zkoumat těma samýma zdravotníkama, není úplně pravděpodobná a bohužel už v současné době nemůžeme dělat pokusy na dětech bez povolení těch rodičů. Takže to úplně jako tohle je jeden z důvodů, proč to vlastně takhle nejde. Ale pokud se ptáte, jestli můžeme třeba vysledovat, jestli u někoho dochází k rozvoji nějaké nemoci od nějakého data, třeba od očkování, tak samozřejmě to zase uděláme na nějaké větší skupině, kterou budeme porovnávat s jinou, ale můžeme udělat aspoň longitudinální studii, že se podíváme, jestli se liší nějak jinak ty děti rok od toho lékařského zákroku, 2 roky od toho lékařského zákroku, 3 roky od toho lékařského zákroku a jestli se tyhle ty rozdíly vlastně prohlubují, anebo jestli to třeba byl v tom prvním roce jenom něco dočasného. A takovéhle studie skutečně na různých věcech jsou. Nebudu mluvit o očkování, to tady v podstatě fakt teďka nejde a máme to teďka potvrzený od Státního ústavu pro kontrolu léčiv, protože v nedávné době se pro deník N vyjádřila jedna lékařka, že má pocit, že jsou děti teďka nemocnější, protože se neočkují proti tuberkulóze předtím, než se očkují nějakou další vakcínou a že na to bude mít nejspíš Státní ústav jako data. A Státní ústav prohlásil, že ty data nemá a to si udělat nemůže. Takže ve skutečnosti jako víme, že ty data nejsou teďka. Ale u jiných věcí se tady ty studie, tyhle ty typy provádějí a víme, že to jako do nějaký míry funguje, ale nikdy nemůžeme vyvědět něco říct 100%, to je zase druhá věc. Možná ještě takový jednoduchý manuál, když na tuhle informaci narazíte, tak se zkuste nějakým způsobem prokousat k té původní studii. Ono to není vždycky úplně jednoduché, ale podívat se, jakým způsobem ta studie byla provedená, jaký velký byl vzorek, protože velký rozdíl, jestli se budeme bavit o 12 dětech, které zkoumají Wakefield, anebo se máme o datech o třeba stovkách tisíc nebo milionů dětí. Podívejte se i to, jakým způsobem třeba ta studie byla udělaná, jestli to je třeba jenom na základě toho, že rodiče mají pocit, že se s jejich dítětem něco děje, anebo jsou tady nějaká konkrétní objektivní vyšetření, která konstatovala, jestli ty děti mají nějaký zdravotní problém nebo nemají. Že jsem třeba i narazila na jednu studii, která se zabývala vedlejšími účinky po očkování a byla tam zahrnuta třeba asi 40 dětí, což je velmi malý vzorek. A vlastně tam ta studie končila tím, že děti, které jsou očkované, jakoby častěji končí v nemocnici pro zranění. No. Ale pak tam vlastně bylo dokreslené, že to bylo třeba ta studie byla provedena na základě toho, že rodiče zpětně hodnotili, jak často byli v nemocnici se svým dítětem. A já se přiznám, že jako rodič si ne vždycky pamatuju, jak často jsem navštěvovala se svým dítětem praktickou lékařku dětskou, které chodíme. Jo, už tady tohle třeba může vést ke zkreslení. No. Čím netvrdím, že to je vždycky jako úplně ideální nástroj, ale je to něco, co vám dá zase o kousek víc poznání a možno se trošku jako lépe rozhodovat. Já bych moc ráda poděkovala ještě jednou Ludmile za pěknou přednášku, děkuju a s váma se zase uvidíme na nějaké další přednášce z tohoto cyklu anebo třeba u nás na pátečníkách, děkujem.